Nechte toho! Franku! Vždyť vy sám jste rozkradl půlku Polska. Já jsem jen chránil evropské kulturní dědictví před hordami z východu. Ano, odvezl jsem všechny umělecké předměty sebou, aby v mé nepřítomnosti nebyly uloupeny. Vy máte šnaps? Samozřejmě, že mám šnaps. Dodával jsem na frontu 400 000 litrů měsíčně. Moje Polsko, to byla jedna velká palírna. Voják totiž šnaps potřebuje, aby mohl jít na smrt. Nakonec si na něj tak zvykne, že už bez něj nemůže ani žít. Je to šnaps. Opravdový šnaps.